Domácí trenér Jirka Raška zhodnotí utkání proti Znojmu. Jirko, z tvého pohledu, jak jsi viděl celé tři třetiny? Myslím si, že v první třetině jsme byli hodně zakřiknutí. I když jsme drželi nějakou část té třetiny a vyrovnaný výsledek, tak jsme věděli, že Znojmo má kvalitní tým s dobře vybavenými hráčima individuálně. A bohužel ta první třetina nám utekla, tam si myslím, že jsme byli trošičku zakřiknutí, trošičku jsme se možná té síly pobáli a soupeř potrestal naše chyby, které jsme udělali. Na druhou stranu celkově v tom zápase těch chyb až tak nebylo. Samozřejmě byly tam místa, kdy nás soupeř zatlačil v pásmu, ale hráli víceméně po mantinelech. My jsme ten tvar, který chceme držet, drželi celku solidně a soupeř nezakončoval z prostoru, odkud padají góly. Bohužel nám tady i této situace trošičku ubírali síly. A nešťastné bylo, že jsme dostali vlastně v závěru první třetiny gól na 3-0. Myslím si, že kdybychom ten stav vyrovnanější udrželi díl, tak třeba s tím výsledkem se dalo ještě něco udělat. Bohužel nás to trošičku srazilo. Když se podíváme na ten zápas ještě detailněji, tak kromě toho, že jste inkasovali v závěru první třetiny, tak poté, co jste vstřelili gol, tak zápětí opět jste inkasovali. Jak tohle to sráží ten tým, který bojuje, vlastně dá se říct, o každý metr ledu? No a ono tam bylo dvakrát za stavu 2-0, mohli jsme snížit na 2-1, dostaneme gol ve druhé třetině, snížíme na 3-1. Jdeme na buly a prakticky z dalšího střídání dostaneme gól, když si nepokryjeme hráče, vyjede nám z rohu. A tady se zase projevila ta individuální kvalita hráčů Znojma, kdy si dají krátkou přihrávku a i pod tlakem jsou schopni kvalitně zakončit před brankou prostoru. Takže s takovýmhle soupeřem i hned inkasovat je těžké. O, ale za ty dvě třetiny já chci kluky pochválit, protože opravdu převedli dobrý výkon, dobře takticky, s velkou osobní osobností, tam spousta zablokovaných střel. A chci vyzdvihnout také oslabení, protože víme, že Znojmo má výborné přesilovky, často skóruje v utkání v přesilovkách, nám se dneska podařilo ty přesilovky ubránit. Škoda, opravdu znovu se budu opakovat, škoda, že se nám nepodařilo díl držet ten stav třeba 2-0, 2-1, 3-1, protože v závěru jsme potom šance měli. Bohužel soupeř nabídnuté šance promění, my ne, a proto to dneska dopadlo tak, jak to dopadlo. Výkon byla sympatický, přišla vás podpořit havířovská mládež. Já bych chtěl za to klukům a holkám, kteří tam byli, a rodičům moc poděkovat, protože se k tomu potom přidala celá hala a ta atmosféra byla dobrá. Myslím si, že diváci ocenili přístup kluků a bojovnost kluků v tom utkání. Hned další zápas máte ve středu, hrajete takové mini derby s Opavou, tak jak kluky namotivovat? Já si myslím, že je třeba je motivovat, my se musíme dobře připravit a už prostě tady v domácím prostředí to zlomit a zvítězit. Jo, prostě musíme hrát aktivně, musíme hrát důrazně, soupeře zatlačit a vstřelit taky víc branek než jednu, dvě branky. Jo, navázat třeba na výkon za Havlíčku a Bradu, kdy se nám konečně podařilo vstřelit více branek a jít si zatím. A já věřím, že ve středu se to zlomí.